národů. Konkrétně se podíváme na cestu jednoho kmene Langobardů. Tuto přednášku vám dnes přednese naše kolegyně doktorka Zuzana Oskotová, kterou tímto velmi vítám. A nyní již předám slovo a vám přeji příjemnou přednášku. Tak dobrý den. Vážené dámy, vážení pánové, já vás tady vítám v návštěvnickém centru Mušov. Dovolte, abych se představila. Já se jmenuji Zuzana Loskotová a pracuji jako archeoložka v rámci Střediska pro výzkum doby římské a doby stěhování národů. Specializuji se právě na 5. a 6. století našeho letopočtu. Jako téma přednášky jsem si vybrala Langobardy a jejich cestu napříč Evropou. Proč právě toto téma? Domnívám se, že v současné době je velmi aktuální. Dotýká se široké geografické oblasti Německa, Čech, Moravy, Rakouska, Maďarska a severní Itálie a také je předmětem v dnešní době mezinárodních projektů. Reflektuje totiž aktuální témata, jakými jsou migrace obyvatel, vztah člověka ke krajině a přírodnímu prostředí, a kulturalizace, nebo také vlastně reflektuje různé epidemie a nemoci a tak dále. Takže zahrnuje spoustu aktuálních témat dnešní doby. Podíváme se ve stručnosti na koncepci přednášky. V úvodu bych vás ráda seznámila s původem kmene Langobardů, vztahujícími se písemnými prameny a také odrazem hmotné kultury v archeologických nálezech. Podíváme se společně na migraci Langobardů napříč Evropou, na jejich cestu z Dolního Polabí přes Čechy na Moravu do Panonie a následně do severní Itálie. V poslední části přednášky bych se ráda věnovala současnému interdisciplinárnímu výzkumu doby stěhování na Moravě, to znamená, povíme si něco o našem současném výzkumu. Kdo to vlastně byli Langobardi? Byli to příslušníci jednoho germánského kmene. Traduje se, že pocházeli až z oblasti jižní Skandinávie. Tato domněnka se ovšem archeologicky nepotvrdila a my shledáváme jejich původní sídla v dnešním Dolním Polabí, odkud se poté v průběhu 4. století posouvali směrem na jih. Toto je mapa, která reflektuje situaci v 2. století našeho letopočtu. My se v tuto chvíli nacházíme tady v oblasti osídlené kmeny Markomanů a Kvádů. Písemné prameny, které se vztahují k dějinám Langobardů, jsou to především dva spisy Origo Gentis Langobardorum, neboli o původu Langobardů. Toto je latinský spis napsaný v 7. století. Zabývá se dějinami kmene Langobardů od jejich mýtických počátků až do roku 688 našeho letopočtu. Druhý významný spis se jmenuje Historia Langobardorum a je dílem langobardského historika Paula Diacona. Ten spis vznikal v Monte Cassinu a také popisuje vlastně dějiny kmene Langobardů od jejich počátků až do smrti italského krále Luitpranda v roce 743 našeho letopočtu. Tyto písemné prameny obsahují spoustu informací nejen o Langobardech samotných, ale také o Franské říši nebo Byzantské říši, ale samozřejmě musíme být vždy kritičtí, pokud jde o vlastně pravost nebo stoprocentní historickou věrnost těchto písemných pramenů. Vraťme se ale zpátky k pramenům archeologickým. Když pomineme sídla Langobardů v Dolním Polabí, představují nejvýznamnější zdroj našeho poznání, takzvaná řadová pohřebiště. Ty jsou typická pro oblast vlastně celé Evropy v průběhu doby stěhování národů. Jedná se o to, že germánské kmeny přestaly své mrtvé spalovat a ukládat na vlastně popelnicová pohřebiště, ale místo toho pohřbívali své mrtvé takzvaně kostrově do hrobů, které potom utváří na pohřebišti řady. Pro kmeny Langobardů jsou typické bojovnické hroby, to znamená, objevují se zde hroby se zbraněmi, klasicky jednosečnými meči, hroty kopí, kovovými součástí štítů, nachází se zde vlastně pasové garnitury, ale i předměty běžné potřeby, jako jsou třeba nože nebo nůžky. Toto je rekonstrukce jednoho komorového germánského bojovnického hrobu ze západní Evropy z doby stěhování národů. Příznačná je složitější konstrukce hrobové komory, která je zhotovená ze dřeva, přítomnost dřevěné rakve. Mrtvý je pohřbíván s celou řadou milodarů, mohou to být i vlastně, může to být i masitá potrava, která je uložená do keramických nádob, zase součástí výzbroje a předměty denní potřeby.
Jak vlastně vypadala ta válečnická výzbroj? Jenom málo který bojovník kmene Langobardů byl vyzbrojen takto skvěle jako tento bojovník, to znamená jednosečný meč, štít a dokonce tato plechová helma. To byly opravdu pouze elitní válečníci a na třeba moravských pohřebištích se takových hrobů objevuje na jedné lokalitě několik pouze. Takový typický langobardský bojovník měl pouze jednoduché kopí a zase nějaký multifunkční nůž nebo něco podobného. Ty plechové, známé plechové langobardské helmy jsou právě se objevují spíše až v mladším období a jsou známy zejména z Itálie. Tak kdybych vám ráda představila dva hroby ze středního Německa, bojovnické. Tento je typičtější, obsahoval jednosečný meč, dlouhý hrot kopí a zase kovové součásti štítu. Druhý z hrobů na lokalitě Reuden číslo 4 má méně typickou hrobovou výbavu, to znamená, objevuje se zde opět sice jednosečný meč, ale hrotů kopí je v tomto hrobě hned několik. Kromě toho jsou zde i hroty šípů, nebo vlastně železná součást sekery, ostruha a tak dále. Kromě toho se v bojovnických hrobech často nachází hřebeny, což lehce vyvrací takovou tu zažitou představu o nemitých špinavých germánech, barbarech, kteří o sebe nedbali. Ukazuje se, že i bojovníci mívali vlastně u sebe kostěné hřebeny nebo třeba zdobené bronzové pinzety, které údajně sloužily k úpravě vousů nebo vytrhávání nežádoucího ochlupení a podobně. V ženských hrobech se nachází luxusní šperky. Jsou to zejména kovové spony, v těch chudších hrobech bývají vyhotoveny z bronzu, v bohatších hrobech jsou to spony stříbrné, pozlacené, nejrůznějších typů a variant. Dále se objevují v ženských hrobech krásné korálky ze skelné pasty, mohou být i keramické nebo zhotovené z nějakých mušlí či speciálních minerálů, materiálů a tak dále. Ta škála je velmi variabilní. Kromě toho se v ženských hrobech nacházejí třeba bronzové jehlice, které upravovaly účesy nebo kovové součásti vlastně řemení. Pro Langobardy a jejich ženy je typické, že používali opasky, říká se jim cingula, na kterých byly zavěšeny zase drobné předměty, ať už denní potřeby, jako jsou nože, přesleny. Tady vidíte nádherné bronzové klíče zakončené ptačími hlavičkami, tyto pochází přímo z hrobu z Mušova. Archeolog má vždy radost, když najde v ženském hrobě nějakou sponu. Spony jsou významným chronologickým ukazatelem, protože pomáhají datovat jednotlivé hrobové celky. Pro Langobardy jsou typické třeba ptačí spony, esovité spony mnoha variant a typů bývají vykládané vzácnými almandiny, které bývávají doveženy až z daleké Indie. Dále jsou populární lučíkovité spony, tyto jsou úplně unikátní, pocházejí z pohřebiště v Lužicích. Archeologové sestavují přímo jakoby chronologické škály jednotlivých typů variant spon a na základě toho se pokouší o datování jednotlivých hrobových celků. Na tomto místě já bych ráda upozornila na skutečnost, že Langobardi na našem území pobývali, řekněme, 60 let, což je pro archeology velmi krátký časový úsek. To znamená, vezměte si, že já mám v tuhle chvíli například na sobě prstýnek z roku 2010 a současně prstýnek, který mám po své pratetě, který dostala jako mladá, to znamená, oba šperky dělí 100 let a mám je v tuhle chvíli na sobě. To znamená, kdyby mě teď někdo pohřbil, tak bude žasnout nad hrobovou výbavou a nad tím, že tento prsten tam přece nepatří a co tam dělá. Takže při té vlastně precizní chronologii je třeba brát v úvahu i takové věci, že se například v hrobech mohou objevovat různé starožitnosti a podobně. Tak, co se dále nachází v langobardských hrobech? Jak jsem říkala, jsou to vlastně nástroje a předměty, se kterými se lidé běžně denně setkávali. V ženských hrobech jsou to třeba tkalcovské mečíky, to není jako žádný hrot kopí nebo něco podobného. Je to nástroj, se kterým se vlastně spřádali látky, s tím souvisí i tyto keramické přesleny, bývají téměř v každém ženském hrobě. Pro Langobardy je také příznačná keramika. V bojovnických hrobech se často objevují tyto na kruhu zhotovené takzvané durinské mísy, zdobené vlešťovanou výzdobou, ale objevují se i běžné vlastně ručně robené zboží s třeba rytou výzdobou, ale i prostě běžné, řekněme, hrnce, které nejsou nijak zvlášť kvalitně zhotoveny, ale prostě slouží svému účelu. Tak dostáváme se postupně k migraci langobardských kmenů napříč Evropou. Jak jsme si již vysvětlili, tak ta původní langobardská sídla se nacházela někde v Dolním Polabí. Ty langobardské kmeny zde sídlily asi od 1. do 4. století našeho letopočtu.
Přibližně v této době dochází k jejich postupné migraci směrem na jih, přičemž se dostávají na území kmene Durinků a potom vlastně v závěru 5. století se dostávají do oblasti nazývané tradičně Feld. Tato oblast je ztotožňována s dnešním rakouským Thulnerfeldem a odtud potom pronikají na Moravu a dále do Panonie. V této době vlastně Morava nebyla liduprázdná, ale byla obývaná dalšími germánskými kmeny, kteří zde sídlili předtím. Nejdříve to byly různé vlastně zbytky původní svébské populace, Rugiové, následně Herulové. Tady vidíte představitele jednoho z elit 5. století na Moravě, to ten známý zřejmě královský hrob z Blučiny, který jako zázrakem zůstal nevykradený, takže v dnešní době můžeme obdivovat nádheru té výbavy. V průběhu 5. století tedy na Moravě existovaly osady místního germánského obyvatelstva, pro něž byla typická výroba keramiky zhotovené na hrnčířském kruhu a zdobené vlešťováním. Jaroslav Tejral sestavil takovou jednoduchou schematickou mapku, na níž jsou vlastně černě zobrazeny lokality toho místního původního místního obyvatelstva, řekněme těch právě třeba Herulů. A nově příchozí lidé se usídlili na těchto místech, které jsou zobrazeny tou zelenou barvou. Zajímavé právě je, že se ty lokality téměř nikdy nepřekrývají, takže je zřejmé, že vlastně osídlili jiné lokality. V průběhu 5. století se zdá, že se na Moravě objevovaly pouze menší rodová pohřebiště a předpokládalo se, že ta hustota obyvatelstva nebyla tak enormní. Tato představa byla do jisté míry korigována právě díky novému výzkumu, který se odehrál loni v Nové Vsi u Pohořelic, to znamená nedaleko odsud. Tam bylo díky leteckým snímkům i normálně na mapách CZ můžete vidět toto rozsáhlé pohřebiště. Jeho datace do dnešní doby nebo do loňského roku nebyla známa. Provedli jsme tam geofyzikální měření, které potvrdilo přítomnost až 300 hrobových jam, což je jako pohřebiště nebývalého rozsahu. Proto jsme prozkoumali v létě 23 hrobů a podařilo se nám prokázat, že to pohřebiště pravděpodobně celé spadá do druhé poloviny 5. století, což je poměrně fantastická záležitost, protože nám to zase upravuje tu představu o intenzitě osídlení v té době na Moravě. Zdá se, že část hrobů spadá do takzvaného přechodného horizontu, který je datován mezi léty 480 až 510 nebo 520 našeho letopočtu. Ten se jeví v moravské archeologii jako poměrně stěžejní. Je to totiž období, kdy langobardské vojenské družiny přichází na území Moravy a setkávají se tam s tím právě místním herulským obyvatelstvem. Nějakou dobu langobardské vojenské družiny existovaly pod nadvládou Herulů, koexistovaly společně a poté dochází mezi oběma kmeny k zásadnímu konfliktu. Je otázka, co to vyvolalo, pravděpodobně to, že Herulové chtěli po Langobardech jednoduše platit daně, což nikomu není příjemné a tak došlo k nějakému konfliktu, ve kterém zvítězili Langobardi a v podstatě ovládli území Moravy. Herulové vyklidili pole, možná, že část obyvatelstva tady zůstala, ale fungovala určitě pod nadvládou Langobardů. Tak v době, kdy Langobardi získali území Moravy, převzal vládu Vácho, který vlastně zabil svého strýce krále Tatóna a stal se tak velkým langobardským králem. Z tohoto období pochází z Moravy četná velká pohřebiště, čítající desítky až řekněme stovky hrobů. V 80. letech minulého století bylo objeveno langobardské pohřebiště v Holubicích. To bylo díky záchrannému výzkumu, který probíhal v souvislosti s výstavbou dálnice z Brna směrem na Výškov. Jak vidíte, tak ten výzkum probíhal za poměrně obtížných podmínek. Tady vidíte zasněžené pohřebiště. Přesto však byla vyhotovená jako velmi kvalitní dokumentace na tu dobu a byla i celé nekropole bylo i publikováno v rámci katalogu langobardských pohřebišť na Moravě, takže pro nás představuje důležitou pramennou základnu jako k dalšímu výzkumu. Taktéž v 80. letech bylo objeveno langobardské pohřebiště v Lužicích na Hodonínsku, podobně jako pohřebiště v Holubicích čítá přibližně stovku hrobových celků. Můžete vidět, že to pohřebiště není úplně jednotné, ale jsou zde určité skupiny hrobů, takže můžeme usuzovat, jestli to bylo nějakým sociálním rozvrstvením společnosti, nebo jestli na pohřebišti vlastně existovaly určité jakoby, skupiny obyvatelstva, rodiny, které pohřbívaly své blízké vedle sebe a podobně.
Z tohoto pohřebiště pochází řada unikátních nálezů, jsou to třeba tyto zlaté lučíkovité spony, které nemají příliš mnoho vlastně analogií v rámci toho langobardského osídlení na Moravě. Mediálně velmi známé je velké pohřebiště objevené v Kyjově v roce 2010. To pohřebiště zkoumal kolega Jaromír Šmerda z Masarykova muzea v Hodoníně. Výhodou je, že zde byly hrobové jámy zahloubeny do spraše, tím pádem se nádherně dochoval kosterní materiál i nálezy. Ovšem zpracování tak velkého nálezového celku teda vyžaduje značný čas a úsilí a do dnešní doby vlastně to pohřebiště není publikováno, ale věříme, že tomu tak do budoucna bude a dozvíme se něco více. Myslím, že v Kyjově je expozice, kde můžete obdivovat nějaké konkrétní archeologické nálezy z této lokality. Pohřebiště podobně velkého rozsahu bylo objeveno prakticky v stejném roce na katastru právě bývalé obce Mušov, to znamená, kde se nacházíme nyní. To pohřebiště leží na druhé straně Novomlýnských nádrží a bylo zde leteckou prospekcí objeveno asi 200 hrobových jam. To hovoříme o téhle centrální části. Poté zde bylo provedeno další geofyzikální měření, které vlastně doložilo přítomnost hrobu i třeba v této části nebo v této části, kde ta letecká fotka vlastně žádné informace neposkytuje. Modře jsou zobrazeny hroby, které známe právě jenom díky nedestruktivní archeologické prospekci. Červeně pak hroby, které byly prozkoumány během terénního výzkumu. Tak, dochovaly se nám i kostry v původní anatomické poloze a nálezy v těch původních místech, kde byly uloženy, což je vždy velká výhoda při rekonstrukci langobardského oděvu. Pokoušíme se vlastně ta data, která jsme naměřili v terénu, přímo vlastně převést do geografických informačního systému a tím pádem vyhotovit nějaké layouty, které budou součástí připravované publikace katalogu tohoto pohřebiště. Přirozeně tím, že to pohřebiště je tak velkého rozsahu, tak tam lze spatřovat určité chronologické fáze, respektive některé hroby jsou starší, některé jsou mladší. Ty hroby starší reprezentují spony příznačné pro ten první horizont, kdy k nám přichází první vojenské langobardské družiny. Jsou to třeba tyto durinské spony. Naopak ten nejmladší horizont, to znamená těsně před odchodem langobardů z našeho území, z tohoto období pochází hroby z hrobu, spony z hrobu 13, pardon. Jsou to exkluzivní esovité spony stříbrné, pozlacené, vykládané almandiny, které vlastně v podstatě odpovídají již té italské fázi langobardského vývoje a museli patřit ženě nějakého vysokého společenského postavení. Tím se vlastně dostáváme k tématu langobardských elit a dokladu jejich přítomnosti na Moravě. Jak již bylo řečeno, vlastně v době, kdy se král Vácho chopil moci, tak začal pěstovat poměrně úspěšnou sňatkovou politiku. On hned v roce, kdy se ujal vlády, oženil se s princeznou Radegundou. Byla to dcera durinského krále a vlastně jeho dcera durinského krále Bizénie a jeho langobardské ženy Menie. Ta Radegunda měla tři bratry, kteří si po smrti svého otce rozdělili Durinské království a tím pádem král Vácho získal silný vliv i v Durinské říši. Radegunda ovšem zemřela asi dva roky poté, co se vdala bez dětí a proto si král Vácho vzal druhou ženu, Austrigusu, která byla vlastně dcerou gepického vůdce Elemunda. S tou měl dvě dcery, Visigardu a Valderádu. Výhodně vdal obě dvě, tu starší Visigardu vdal za Teudeberta I. z Austrázie a mladší Valderádu vdal dokonce třikrát, nejdříve za Teobalda z Austrázie, poté za franského krále Chlotara I., to bylo opravdu terno, a třetím manželem byl Garibald Bavorský. Sám Vácho se oženil nakonec po třetí s herulskou princeznou Silingou, s níž měl jediného syna Valtariho. Poté Vácho umírá a vlády by se měl ujmout jeho nezletilý syn Valtari, nicméně umírá za velmi podivných okolností. Ty okolnosti jsou velmi podezřelé právě proto, že novým králem se stává jeho poručník Alboin z kmene Gausů. Tak, teďka zase zpět na Moravu. Jaké jsou doklady přítomnosti langobardských elit na našem území? Je to pohřebiště v Šakvicích na Břeclavsku.
kde, jak můžete vidět, bylo odkryto hned několik hrobů bojovníků s koňmi, což je věc, která sice objevuje se, řekněme, v našem geografickém prostoru, ale určitě ne v takové míře na tak malém pohřebišti. A vypovídá to o tom, že zde mohla být pohřbena nějaká elitní bojová langobardská družina, možná i se svým velitelem nebo dokonce králem. Jedná se o tady tenhle hrob číslo 17. Ten hrob je typický svými rozměry, nebo řekněme o tom společenském postavení toho pohřbeného jedince svědčí konstrukce hrobové jámy. Ta je obrovská, šířka je asi 4 metry, hrob byl 7 metrů hluboký, byl zavalený velkými vápencovými bloky, které v době výzkumu musel vytahovat dokonce autojeřáb. Bohužel, jak už to tak bývá, tak královský hrob byl vykradený. Dochovala se tam pouze ta část, horní část rakve se zbytky skeletu. Díky tomu, že se objevila lebka, tak bylo možné určit, že se jednalo o dospělého muže. Ze zbytků hrobové výbavy se dochovalo toto kování opasku jednosečného meče a kovové součásti dřevěného vědra. Když hovoříme o té královské langobardské dynastii, tak samozřejmě nemůžeme opomenout královskou mohylu objevenou na Žuráni u Podolí u Brna. Je to notoricky známá lokalita, mimochodem je to místo, ze kterého řídil Napoleon bitvu u Slavkova, jinak je to tradiční pravěký pohřební areál. V jeho místě bylo v době stěhování národů navršena velká mohyla, která měla dokonce kamennou konstrukci, což je poměrně nevídané. Ve střední části té mohyly pak byly zahloubeny dva velké komorové hroby, doprovázené opět pohřby koní. V současné době se soudí, že oba dva hroby pravděpodobně spadají do první poloviny 6. století, i když někteří archeologové o tom lehce pochybují, hlavně vzhledem k přítomnosti starších nálezů, jako jsou tyto korálky, které spadají do století 5. Nicméně nejmladším předmětem, který zřejmě datuje třeba ten komorový hrob 2, je ta známá pyxida, neboli schránka na cennosti vyhotovená ze slonoviny někdy v první polovině 6. století v Konstantinopoli. Zcela nové vlastně poznatky přinesl antropologický rozbor té kostry nalezené. Prokázalo se, že se jednalo o ženu středního věku, gracilní konstituce s poměrně silným svalovým reliéfem, ale co bylo překvapením, že vlastně v místě srůstu obou dvou pánevních kostí se objevil defekt takového kosočtverečného tvaru. Při bližším ohledání bylo zjištěno, že tam jsou stopy po srůstání a stopy zánětu, a tak vlastně díky té paleopatologické analýze se prokázalo, že ta žena na toto zranění zemřela. Všem ten samotný proces toho umírání trval asi 4 až 10 dní, takže si asi něco užila. Jaroslav Tejral předpokládá, že se jednalo o Silingu, tedy tu poslední ženu langobardského krále Vácha, a že byla zabita právě při výměně langobardské aristokracie. Je to velmi lákavá a zajímavá teorie. Já bych se přikláněla k tomu, že to byla určitě žena z královské dynastie, pravděpodobně z první poloviny 6. století. Jestli to byla přímo královna Silinga, to bych ještě nechala otevřené třeba dalším výzkumům, řekněme do budoucna třeba DNA, izotopovým analýzám a dalším záležitostem, které by mohly toto buď prokázat nebo vyvrátit. Posuneme se dál do oblasti dnešního Rakouska. Samozřejmě v té době státní hranice neexistovala, a tak rakouské lokality přímo souvisí s lokalitami moravskými. A toto území tvořilo jeden integrální celek, to znamená, nálezy z rakouských lokalit plně odpovídají těm moravským. Zvláštní postavení mezi nimi zaujímá pohřebiště v Hauskirchen. Můžeme obdivovat krásu předmětů vyzvednutých z hrobu 13. Je to třeba toto zlaté součástí koňského postroje. Když byla řeč o tom angu, to znamená langobardské zbraní, která mohla způsobit to smrtelné zranění královny Silingy, tak podobné bylo nalezeno třeba na lokalitě Freundorf v hrobě 60. Mě osobně zaujal výzkum v Pottenbrunnu, ten je už dokumentovaný s pomocí letecké fotografie. Jsou zde krásně dokumentovány hrobové jámy, včetně speciální úpravy, to znamená, objevují se zde kůly v rozích. Byly zde nalezeny kostry v původní anatomické poloze, doloženy jsou dřevěné rakve i keramické nádoby, které se klasicky nachází za hlavou nebo u nohou zemřelého.
Tak, i slovenští kolegové mají radost, protože tak, jako se u nás objevilo pohřebiště v Kyjově a v Mušově, tak stejně tak se objevilo nádherné pohřebiště v Bratislavě Rusovcích. Také to čítá přes 100 hrobů a i zde měli štěstí na nádherně dochovaný kosterní materiál, který je v současné době předmětem výzkumu, takže se těšíme na další výsledky a nové zpracování. Jak již bylo řečeno, vlastně v první polovině 6. století Langobardi obsazují i území v Podunají, to znamená, dostávají se do bývalých provincií Panonia Prima a Valéria. Maďarští kolegové rozlišují několik typů pohřebišť, které se liší teda jednak regionálně a jednak i časově. Jsou to pohřebiště typu Szentendre, potom zvláštní skupina pohřebišť typu Heďké a nakonec je to skupina hrobu Verskajdač, které jsou chronologicky mladší a vlastně poté už Langobardi odcházejí do Itálie. Já osobně bych vypíchla třeba pohřebiště v Soládu, které se nachází na břehu Balatonského jezera. Výzkum prováděli Maďaři společně s německým archeologickým ústavem. Je to sice pohřebiště malé, čítá asi 23 hrobů, ale je vlastně krásně vykopané, krásně dokumentované a už před 10 lety tam byly prováděny rozličné přírodovědné analýzy. Jsou zde dokumentovány zase bojovnické hroby, ale i ženské hroby přímo v poloze in situ. Zde vidíte páry spon, které se nachází na hrudi a lučíkovité spony ve spodní části těla. Díky tomu bylo možné přikročit i k rekonstrukci tohoto langobardského hrobu. Pohřbená žena byla uložena v dřevěné rakvi, za hlavou má keramickou nádobu. Drobné předměty jsou uloženy i mimo rakev, stejně tak se s tím setkáváme na moravských pohřebištích. Jsou to nůžky, závěsek, nůž a tak dále. Ten ženský šat se stával z jednoduchých šatů, z typického cingula s durinskými nebo řekněme lučíkovitými sponami, zdobenými cibulovitými knoflíky a pravouhlou destičkou. V místě na hrudi se nachází právě tyto zdobené esovité spony vykládané almandiny. Tak mladší fázi pohřebišť v Panonii reprezentuje ta eponymní lokalita Kajdač. I laickým okem určitě můžete zhodnotit, že ty spony se přece jenom vyvinuly, je to nějaká mladší fáze, to znamená, jsou zdobnější, bohatší, esovité spony jsou komplikovanější a na tomto příkladu už můžete vidět, že se pohybujeme relativně v mladším období. Tak nyní se dostáváme k tomu zlomovému historického momentu, kdy Langobardi opouští naše území a území Panonie a vydávají se do Itálie. Proč se tak vlastně stalo? Langobardi dlouhodobě bojovali s Gepidy a museli se spojit s kočovnými Avary, s jejichž pomocí nakonec Gepidy porazili. Nicméně Avaři díky tomu se usídlili přímo v sousedství Langobardské říše a ukázalo se, že ta druhá varianta byla ještě horší než ta varianta první. Proto ve chvíli, kdy Langobardi měli příležitost, neváhali a vydali se hledat novou domovinu, využili samozřejmě možnosti obsadit klimatický, hospodářský a jinak příznivou severní Itálii. To se přímo nabízelo. A svůj odchod si načasovali přesně na Velikonoce roku 568. Teďka pro odlehčení bych vám ráda pustila trailer k novému italskému dokumentárnímu filmu, který se jmenuje Langobardi albo Inno e Romance. Ten trailer trvá jenom 2 minutky, tak doufám, že vám nebude vadit, že je v italštině, ale myslím, že je bezvadný pro navození atmosféry a proto podívat se na to, jak vypadaly langobardské zbraně, oděv a tak dále. Io sono Langobardi, il guerriero scelto dal possente dio Vodan per sconfiggere i grandi guerrieri ciechi e i loro eroi. I Longobardi hanno sempre assimilato a sé altri popoli, perché sono pochi, sono divisi in tribù. E questa inclusione, diciamo, aiuta la migrazione. Decide dunque, come racconta Paolo Diacono, di infilare il territorio appena conquistato da Gesualdo, suo nipote e suo fiero. Con lui a difesa delle mie retroguardie potevo concentrarmi sulla conquista di queste enormi pianure.
figlio splendore del nuovo regno longobardo. Určitě jste si všimli scény, ve které ta langobardská královna pije víno z lebky. K tomu se váže známá historka, kterou popsal Paulus Diaconus ve svém právě spisu Historia Langobardorum. Nechám na vás, jestli budete věřit tomu, že je to jenom povídačka, anebo jestli je to skutečně historická událost. Každopádně Paulus Diaconus se zapřísahal, že této věci věří a že dokonce sám ten pohár viděl na vlastní oči. Takže je možné, že k tomu skutečně došlo. O co jde vlastně v bitvě, kde langobardský král Audoin porazil gepického krále Kunimunda, vlastně měl ho zabít vlastní rukou a z jeho lebky zhotovit pohár na pití vína. Oženil se s jeho dcerou, to znamená donutil dceru toho gepického krále, aby si ho vzala za muže a na slavnostní hostině ji nechal pít víno vlastně z poháru zhotoveného z lebky jejího otce. Ta královna Rosemunda to všechno takzvaně vydržela a jak už to tak bývá, o několik let později zosnovala jeho vraždu. Tak, posuneme se dále, vlastně směrem do Itálie. Langobardi Itálii obsadili relativně snadno, v průběhu asi 30 let. Byli chytří, proto nejdříve obsadili místa strategického významu a postupovali po římských komunikacích, což se samozřejmě nabízelo. Z geopolitického hlediska hrály nejvýznamnější roli regiony jako Cividale, Verona, Turín a další mocenská centra. Langobardi postupně obsadili tato města a z nich potom ovládali okolí. V první polovině 7. století se královským sídlem stala Pávie. Ráda bych vám představila několik skvělých langobardských pohřebišť, skvělých jakoby z hlediska archeologie, protože zde můžeme pozorovat ty nově příchozí langobardské družiny, které jejich bojovníci jsou potom pohřbíváni na těch místních pohřebištích. Hroby se odlišují od těch místních hrobů právě tím, že vlastně ve Středozemí nebylo rozhodně zvykem pohřbívat mrtvé se zbraněmi, proto vidíme ty doklady těch nově příchozích langobardských družin a bojovníků. Bývají podobně jako v jiných částí Evropy vybaveny těmi jednosečnými meči, vlastně štíty, kopími a dalšími zbraněmi. Nádherné příklady jsou právě třeba z Nocera Umbra z pohřebiště z hrobu číslo 1. V druhé chronologické fázi je již vlastně možno pozorovat ten proces romanizace nebo akulturalizace, kdy se projevuje vliv té středozemní kultury. To znamená, i ty langobardské ženy nebo muži přijímají kulturní zvyky, které jsou typické právě pro tuhle oblast. Objevuje si nové typy oděvu, pláště spínán typicky tou terčovitou sponou, ale zachovávají se v tomto období ještě langobardské lučíkovité spony ve spodní části těla. Nově třeba ženy nosí náušnice, což vlastně není známo z předchozího období. Tato fáze končí k roku někdy 600. Zde ještě vidíte třeba poslední sponu z té druhé fáze, pocházející z hrobu 162, která je vyhotovená v tom druhém zvěrném stylu. Právě po roce 600 už potom se úplně stírají rozdíly mezi Langobardy a původním obyvatelstvem, postupně mizí z hrobu ta bohatá výbava, což zřejmě souvisí se sílícím vlivem křesťanství. O tom, že langobardská kultura v severní Itálii byla velmi bohatá, svědčí samozřejmě exkluzivní nálezy z pohřebišť. Ráda bych vám tady prezentovala zlaté nálezy, které pochází z langobardského pohřebiště Castel Trossino a nyní se nacházejí ve sbírkách Metropolitního muzea v New Yorku. Jak již bylo řečeno, hlavním královským sídlem Langobardů v Itálii se stala Pávia. Toto jsou fotky z dnešní doby, ale můžete tam navštívit i architektonické památky, které jsou vlastně v románsko-langobardském stylu, řekněme až z 10. století. Starší památky přímo langobardské architektury jsou dochovány v Cividale, to se stalo jedním z center langobardské moci. Přímo v centru města byl v 7. století zbudován palác vévody. V jeho těsné blízkosti byl odkryt hrob, který nesl nápis kníže Gizulf.
a těsně vedle něj bylo zbudováno takzvané oratorium Santa Maria in Valle, nazývané jinak Tempietto Longobardo. Tam určitě doporučuji si zajet a obdivovat nádhernou langobardskou architekturu, včetně dochovaných fresek. Dalším takovým známým langobardským chrámem je Santa Sofia v Beneventu, které bylo také jedním z center langobardské moci. Tak, langobardské království vlastně, jak víte, existovalo až do doby, dokud nebylo obsazeno Karlem Velikým. To obyvatelstvo na tom území zůstalo, kultura v podstatě zůstala totožná, jenom pouze přešli pod jinou administrativní správu a dědictví Langobardů tak můžeme obdivovat dodnes. Nakonec název Lombardie se samozřejmě vztahuje k langobardskému království. Tak, teď bych se ráda věnovala výzkumu doby stěhování národů na Moravě. Ráda bych vám povykládala něco o našem současném výzkumu. Řešíme grantový projekt s názvem Langobardská populace na Moravě, interdisciplinární výzkum nekropolí doby stěhování národů. Proč právě interdisciplinární? Nevycházíme pouze z historických a řekněme archeologických závěrů, ale pokoušíme se je zkombinovat s metodami souvisejícími s přírodními vědami, zkoušíme izotopové analýzy, antropologické a paleopatologické analýzy, pokoušíme se analyzovat detailně kovové předměty, zbytky textilu a tak dále a doufáme, že všechno se nám spojí jako pucle v takový obraz o kultuře 5. a 6. století našeho letopočtu. Kromě mé osoby se na řešení tohoto grantu podílí Eva Vaníčková z Moravského zemského muzea v Brně. Je to antropoložka, se kterou spolupracuji už 10 let. Dále David Cibulka, který je zodpovědný za geofyzikální měření a za zpracování dat v geografických informačních systémech. Naším IT guru je Marek Vlach z Archeologického ústavu tady v Brně, kterého možná budete znát. Matěj Kmožek zodpovídá za analýzy kovů a spolupracujeme také s týmem Národního muzea v Praze, který zastupuje Silva Drtikolová, Kaupová a Zdeněk Vytlačil a ti nám provádějí izotopové analýzy. Ten projekt je koncipován jako pětiletý, v tuto chvíli se nacházíme asi v polovině druhého roku řešení. V průběhu prvních 3 let bychom se rádi pokusili o sběr dat, to znamená provádíme terénní výzkumy, snažíme se revidovat starší výzkumy a zařadit je do celkové databáze všech pohřebišť doby stěhování národů na Moravě. Současně bychom rádi všechen dostupný materiál podrobili těmto rozsáhlým analýzám a budeme doufat, že v průběhu 4. roku řešení se pokusíme o to analyticko-syntetické vyhodnocení získaných dat. Cílem je tvorba nějaké závěrečné publikace a samozřejmě představení výsledku projektu veřejnosti. Tak, v uplynulém roce jsme prováděli archeologický výzkum v Nové Vsi u Pohořelic. Na tom velkém pohřebišti, jak jsem vám ukazovala, prozkoumali jsme 23 hrobových jam, z nichž vlastně většina je datována teda až k závěru 5. století našeho letopočtu. Věnujeme se více tématům, mezi nichž spadá i například problematika vykrádání hrobových jam. Tomu říkáme spíš raději druhotné otevření hrobových jam. Tady vidíte klasickou představu, jak asi to vykrádání mohlo vypadat. Většinou si lidé představují, že se jednalo o nějaké loupeživé družiny, které za svitu loučí uprostřed noci přišli a vykradli to nejkrásnější, co se v hrobech nacházelo. Tato představa je v dnešní době lehce korigována, protože se vlastně zdá, že tento fenomén se dotýká široké oblasti Evropy a že asi zřejmě není možné, že by toto prováděly jednotlivé jakoby osamocené loupeživé družiny, ale je velmi pravděpodobně, že ty hroby si otvírali možná sami Langobardi, kteří třeba ve chvíli, kdy opouštěli ta území a migrovali směrem do nových zemí, prostě vzali si sebou to nejdražší, co měli z těch hrobů a šli, že to tak řeknu. A nebo potom to souvisí ještě s jinými jevy, nicméně je jasné, že to otvírání hrobových jam probíhalo velmi krátce po pohřbu. Takhle se nám jeví situace, když ten hrob otvíráme my, že vlastně dokumentujeme vykrádací šachtu takového trichtýřovitého tvaru, která směřuje přímo většinou na střed těla, odkud potom mizí právě ty drahé šperky langobardské. Tak. O tom, že tyto události se děly velmi krátce po pohřbu, svědčí skutečnost, že ty rakve v té době ještě byly úplné nebo v celku a kostra se nacházela v dutém prostoru, protože třeba dochází k manipulaci s končetinami a to ještě v době, kdy ty vazivové tkáně držely pohromadě.
Tady, jestli dobře vidíte tu obdélnou rakev, tak ty kosterní pozůstatky jsou rozházené právě v rámci té rakve a nenacházejí se v prostoru celé hrobové jámy. Podobné doklady jsou známé i třeba právě z výzkumu mušovského pohřebiště. Zajímavý je hrob 60, kde se třeba dochovaly nohy v původní poloze od kolen dolů a zbytek část toho celého skeletu je přesunuta někde do místa, kde by se měla nacházet hlava. Ta ovšem v hrobě chybí, stejně jako všechny ostatní nálezy, tady toto jsou stehenní kosti. Lebka se potom našla ve vykrádací šachtě sousedního hrobu. Hrobě 51, to je taky zajímavý příklad z Mušova, byla třeba lebka posunuta 15 až 20 cm od těla a byla zatížena takovým velkým vápencovým kamenem. Spony, které bychom očekávali tady v této části, tak chybí, místo toho je tady krásná kruhová vykrádací šachta. Tak, teďka bych se ráda chvilku pověnovala problematice exkavace nálezů a vlastně jejich konzervace. Osvědčila se nám metodika vyzvedávání nálezů v sádrových blocích, to znamená, když se nám podaří najít nějaký citlivý artefakt z kovu, na kterém lze očekávat přítomnost nějakého organického materiálu, tak je lepší celý ten předmět zabalit do sádry, pečlivě fixovat, vyzvednout v tomto sádrovém bloku a ten se potom preparuje až v laboratoři, to znamená, nestrácíme nějaké informace přímo v terénu. Kolega Matěj Kmošik připravil takovou kratoučkou videosekvenci, abyste se mohli podívat, jak dochází k postupnému odkrývání toho sádrového bloku. Tak, to bude konec. Můžete vidět, že se zde dochoval nůž, který byl patrně v nějakém koženém pouzdře, pochvě, které bylo ukončeno stříbrným nákončím. Pokud bychom pouze v terénu ten nůž vyzvedli, tak by se pravděpodobně ten nález celý rozpadl. Takže v téhle situaci se vlastně ten sádrový blok zrengenuje, tím se zjistíme tvar předmětu a potom je postupně konzervován tak, aby se dochovalo co nejvíc jeho součástí, anebo minimálně, abychom zjistili tu informaci, že byl třeba nůž v kožené pochvě, anebo třeba byl v dřevěné skřínce nebo něco podobného. Všechny nálezy jsou samozřejmě i hned po konzervaci ošetřeny v našich laboratořích. Nejméně práce je s těmi nejdražšími nálezy, to znamená ty drahé stříbrné pozlacené spony, co většinou dochovávají v tak krásném stavu, že můžete rovnou vlastně dát do vitríny a nemusí se nějak speciálně ošetřovat. Naopak nejvíce práce je s předměty, které se zase skládají třeba z železa a z nějakého organického materiálu, třeba dřeva a podobně. Tak tam věřím, že to vyžaduje spoustu času a úsilí, aby ty nálezy neskorodovaly, nezničily se a naopak, aby zůstaly zachovány pro další generace. Podíváme se na další přírodovědné analýzy, o které se pokoušíme. V poslední době jsou to zejména paleopatologické analýzy. Spolupracujeme s výzkumnou skupinou lékařské antropologie z Anatomického ústavu Lékařské fakulty Masarykovy univerzity, konkrétně s paní docentkou Vargovou a paní doktorkou Vymazalovou. O co se snažíme? Studiem těch kosterních pozůstatků jsme schopni zjistit informace o případných zraněních, traumatech, nemocech nebo epidemiích. A vlastně řešíme to, jak ti lidé se s tím vypořádali, jestli na ty nemoci umírali, nebo se jim podařilo třeba překonat nějaká zranění, eventuálně jak a tak dále. Takže ve chvíli stavu nám zjistí nějakou abnormalitu na kostech, vezeme ji do našeho pracoviště v Mikulčicích, kde jsou tyto kosti potom podrobeny zkoumání pod digitálním rentgenem, nasnímkovány a dále vyhodnoceny. Před dvěma týdny se nám tak krásně podařilo zrentgenovat třeba tuto nereponovanou frakturu holení a lítkové kosti ženy z hrobu 65 z Mušova. Kdy vidíte, že v té době samozřejmě neexistovalo moc nějaké odborné lékařské ošetření, takže zlomenina prostě srostla tak, jak srostla. Další metodou, kterou se zabýváme, je metoda analyzování stabilních izotopů. Existují dva druhy zkoumání stabilních izotopů, které nám pomáhají. Je to jednak studium izotopů stroncia, které hovoří o migraci obyvatelstva, a potom izotopy dusíku a uhlíku, které nám pomáhají naopak zjistit zase informace o výživě obyvatelstva. Jak to celé probíhá? Tak třeba pro vlastně zjištění poměru izotopu stroncia musíme z lebky vyjmout jeden zub, ideálně první stálý zub, to znamená stoličku.
Z ní je potom odvrtán malý vzorek, to znamená, necelý zub se musí nutně zničit, může sloužit ještě k dalším analýzám. Poté se získává ze zubu kolagen mletím, který je následně demineralizován a je připraven vzorek na odeslání do dalších laboratoří, protože izotopy stroncia se u nás nedělají a je třeba je odesílat do Londýna nebo Kapského města nebo do zahraničí zkrátka. Jak to celé funguje? Vlastně stroncium se dostává do biosféry s větráváním hornin, to znamená, pro každého člověka zde existuje informace o prostředí, ve kterém žil, ve kterém se nacházel, a my jsme schopni například doložit, zda ten člověk pobýval během svého života někde v Německu, nebo se narodil a zemřel na Moravě. To je vlastně velký přínos pro studium migrace, když jsme schopni něco takového doložit. Izotopy dusíku a uhlíku naopak vypovídají o výživě, to znamená, jsme schopni určit, jestli člověk během svého života například hladověl, nebo jestli v jeho stravě převažovala teda rostlinná strava nebo živočišná, což zase vypovídá něco potom o jeho sociálním postavení. Většinou třeba, když jsou analyzováni muži bojovníci z těch elitních družin, tak v naprosté většině případů se jejich skladba skládala z té masité potravy. Třeba to je zajímavá věc. Jinak také spolupracujeme s ateliérem antropologické rekonstrukce podoby, který založila v Moravském zemském muzeu Eva Vaníčková a sochař Ondřej Bílek. Jedná se o to, že se pokoušíme takzvaně vracet tvář našim předkům. Spolupracujeme již 10 let, takže máme nějaké první výsledky. Vlastně zde je rekonstrukce podoby ženy z hrobu 48 z Mušova. To měření je poměrně exaktní, je vytvářena tato kresebná rekonstrukce a potom nějaké umělecké stvárnění. Kolegyně Eva Vaníčková vždy říká, že není to stoprocentní, vždycky pracujeme s nějakou mírou pravděpodobnosti, nicméně tu osobu na té kresbě by měl poznat přítel i nepřítel, jak uvádí. Takže přece jenom něco na tom zřejmě bude. Kromě té kresebné rekonstrukce se pokouší samozřejmě i o třeba 3D modelaci bysty nebo přímo celé postavy, což předpokládá zase, že ten kosterní materiál bude skvěle zdokumentován, proto se provádí třeba magnetická rezonance, 3D skenování lebky, tisk na 3D tiskárně, následně modelace těch měkkých tkání a potom tvorba té finální podoby. Pochopitelně třeba barva očí, vlasů a vousů a tak dále záleží spíše na rozhodnutí toho tvůrce. Pokud ovšem nemáte nějakou precizní DNA sekvenci, jak u některých skvělých hrobů se daří, to znamená, tam už potom víte i barvu očí a tím pádem tušíte barvu vlasů a ta rekonstrukce může být opravdu velmi hodnověrná. Poslední takový moment, u kterého bych se ráda zastavila, je spolupráce v rámci velkého evropského projektu s názvem Histogenes, Integrating Genetic Archaeological and Historical Perspective on Eastern Central Europe. Je to evropský projekt, který vlastně zaštiťuje opravdu širokou oblast střední a východní Evropy v časovém období od roku 400 do roku 900. A snaží se o analýzu DNA přímo u 6000 jedinců, to znamená, ještě doposud žádný takový rozsáhlý projekt nebyl realizován. V současné chvíli probíhá tvorba mezinárodní sdílené databáze všech relevantních lokalit. Jsou odebírány vzorky DNA, které se analyzují v Max Planck institutu v Lipsku. A doufáme, že vlastně do budoucna to přinese zcela nové informace o charakteru populací v době stěhování národů a v době raného středověku, nejenom na území Karpatské kotliny, ale i samozřejmě třeba na území Moravy a na území de facto severní Itálie, takže to by mělo být opravdu zásadní pro výzkum tohoto období. Morava je zastoupena v tomto projektu také. Poskytli jsme vzorky z 5. století z lokality Strachotín a z velkých dvou langobardských pohřebišť v Holubicích a Lužicích. Na tom projektu je výjimečné to, že tím, že má tak obrovský rozsah a je možno analyzovat celé to pohřebiště, to znamená, pokoušeli jsme se odebrat vzorky ze všech hrobů, pokud to jenom ten stav dochování umožňoval. A tak doufám, že ty výsledky nám pohovoří něco o tom, jestli třeba, když vidíte tuto skupinu v rámci pohřebiště, jestli tam byly třeba nějaké rodinné vazby, jestli tam byly vedle sebe pohřbení příbuzní, anebo naopak ne, a proč a tak dále. Takže na to se velmi těšíme, co nám to ukáže. První výsledky by mohly být známy už před koncem tohoto roku. Tak, já bych vám ráda poděkovala za pozornost
A chtěla bych vás současně pozvat na příští přednášku, kterou přednese paní doktorka Jana Apiar a jmenuje se Co se našlo ve Spíži, složení bioodpadu v době římské. Kolik je známe na našem území třeba sídliště nebo rodových celků? Tak existuje velký nepoměr mezi známými sídlišti a pohřebišti langobardskými. Je to jako velmi zvláštní fenomén. Na našem území je známo snad jediná langobardská chata v okolí Brna. A jinak vlastně ta sídliště neznáme, což je pro nás taky jako velký otazník. Možná dobře, že se na to ptáte. Při obrovském rozsahu těch pohřebních areálů, třeba tady právě v této oblasti Nových Mlýnů, neznáme jediné sídliště langobardské. Takže to bude určitě ještě zase předmětem dalšího výzkumu. Čím je to dáno, je otázka. Je možné, že tím, že tady nesídlili přece jenom tak dlouhou dobu, tak možná budovali ty příbytky tak, že nezanechali takové výrazné archeologické stopy. A nebo jsme prostě prozatím měli takzvaně smůlu. Nevím, je to jako... Je to možné, anebo se jednalo třeba o nějaké povrchové stavby, po nichž zůstávají třeba jenom jakoby kůlové jámy, které se objevují samozřejmě na výzkumech. Je možné, že se to nepodařilo zadatovat, anebo třeba tím, že zde byla na Jižní Moravě poměrně hluboká orba, tak taky mohla zničit ty stopy po těch kůlových jamách, takže se prostě nedochovaly a ta sídliště byla odorána hlubokou orbou. Osobně bych věřila tomu, že se časem něco určitě musí ukázat, protože normálně to není, ale zatím ne. No. Možná, že tím, že teď se více provádí geofyzikální měření ve velkém rozsahu, to znamená, dokumentují se velké plochy na polích, které by přicházely v úvahu, takže možná třeba to geofyzikální měření odhalí nějaké struktury, které později se stanou předmětem výzkumu a něco se podaří doložit. Budovali nějaký hlediska opevněný? Na našem území určitě. Ne, samozřejmě teď nehovoříme o té Itálii, kde využívali těch fortifikovaných měst, které můžeme považovat za centra moci a vlastně vojenské pevnosti de facto, ale jinak žádné jakoby třeba na našem území rozhodně vyvýšené sídliště opevněné ne. Nebo aspoň nejsou proto žádné doklady. To mě právě zajímá, že vlastně, to znamená, že ještě nějaký pozivěště tam bylo už předtím, ano. Než vlastně posloužil tě tím langobardům. Ano, jo. Ale tu mohylu vlastně postavili až langobardům. Ano, jo, tak se soudí. Jo. Je tam několik hrobů jako z období pravěku, i nějakých menších pravěkých mohyl, řekněme. Ti langobardi si podle mě to místo nevybírají jako náhodou. Už jsem se setkala s více případy, kdy naopak se ta pohřebiště cílí do nějakých původních starých pohřebních areálů. To znamená, oni respektují tu krajinu a dejme tomu to, že to místo bylo využíváno už jako pohřební areál a založí si ten hřbitov právě na tom místě. To se jako opakuje u několika lokalit a myslím si, že to může být i případ právě té Žuráně, že vidí, že tam je nějaký prostě už to místo slouží jakoby k pohřbívání a ta mohyla byla skutečně navršena až v době stěhování národů a byla opravdu monumentální. Ona v dnešní době tak nevypadá, vypadá to jako takový malý pahorek, ale existují třeba doklady o tom, že v 19. století ta mohyla byla odtěžena právě za účelem toho, že tam byla ta kamenná konstrukce, takže ti místní lidé prostě potřebovali ten kámen normálně na stavbu, takže přišli a tu mohylu de facto odtěžili. Takže to, co se tam v dnešní době nachází, tak už jsou jakoby pozůstatky jenom té mohyly. Takže... A jak byla asi vysoká přibližně? Jako, ví se to zkoumá? No, jak vypadala v době stěhování národu, to se asi neodvážím jako typovat. Pan docent Tejral to tehdy přirovnával k takovým těm velkým mohylám na severu Evropy a právě proto hovořil o tom herulském prostředí, o tom, že ta princezna mohla pocházet z Herulů právě, protože pro ně je typické to pohřbívání králů v těch velkých mohylách. Netuším, 20 metrů od současného terénu je určitě nějaké to převýšení v dnešní době, ale jak to bylo v době stěhování národů, asi bych hádala. Jak
A kromě teda té královny, tam byl pohřbený ještě kdo? Tam byl druhý komorový hrob. Tam právě se dochovaly z toho pouze takzvané ty svícnovité předměty, jak se tomu říká. To je takové zvláštní kování, někdo usuzuje, že kování rakve, ale není jasné, kdo v tom druhém komorovém hrobě byl pochovaný. Jestli tam byl třeba král Vácho a v druhém hrobě jeho manželka, vyloučené to určitě není. A bylo to teda jako vykradený ještě vlastně v době stěhování? Ano, ano, ano. Bohužel. A je možné, že tím vykradením se právě třeba porušila ta situace. Klidně tam mohlo být i hroby, dejme tomu, z 5. století, jejichž ty nálezy potom kontaminovaly ten materiál, který tam nacházíme teď, a proto jsou tam ty předměty třeba staré, jo, z toho 5. století. Proto se někdo domnívá, že ta datace může být jiná, protože třeba během toho vykradení samozřejmě porušíte tu situaci a může se to celé promíchat. Může být, no. Kdo to vlastně objevil? To kopal pan profesor Poulík, bývalý ředitel archeologického ústavu, v 50. letech už, myslím. Jinak publikován byl potom až v roce 90. Určitě si myslím, že by stálo za to tam provést třeba zase nové geofyzikální měření na té lokalitě a možná v širším nějakém kontextu celého toho místa a pokusit se ještě něco nového nabádat. No, možná by se dalo. No tak, to asi úplně ne, ale třeba by se podařilo nějak lépe ještě tu lokalitu zdokumentovat minimálně, protože samozřejmě ta dokumentace odpovídá tehdejší době a tak dál, a v případě takové výjimečné lokality by to možná stálo za to. No, tak není to daleko, pravda. Většinou ty královské hroby se nacházejí stranou těch velkých rozsáhlých pohřebišť. Asi to souvisí s tím, že ten člověk měl tak výjimečné společenské postavení, že si zasloužil vlastní prostě hrob nebo vlastní pohřebiště, že to tak řeknu, vlastní pohřební místo. Není to určitě vyloučeno, že ten hrob nesouvisí s tou komunitou, která byla pohřbívána v Holubicích, samozřejmě, ale zatím jako se to nepodařilo prokázat, ale pochází teda ze stejného období pravděpodobně. S kmenem Langobardů určitě ano. Jo. A datovaný to teda přesně, kdy ta pohřebiště v Holubicích a na té Žurání? No, takhle, pohřebiště v Holubicích určitě zahrnuje tu fázi od příchodu Langobardů po tu panonskou fázi, to znamená první polovinu 6. století stoprocentně. Ty hroby na Žuráni, tam je právě ta otázka, jako někteří archeologové se domnívají, že co kdyby to bylo přece jenom starší, řekněme z 5. století. Já zase si říkám, je tam ta slonovinová pyxida, ta schránka, která je datovaná docela spolehlivě do poloviny 6. století. Většinou ten nejmladší nález pochopitelně datuje. Takže já se domnívám, že by to mělo být taky langobardské. Jo, jo, jasně. U toho projektu, jak jste říkala, že budou dělat nějaký robot koubu a tady ty věci, tam budou spadat jenom nálezy jako archeologického ústavu, které jsou zpracované, hotové, nebo třeba i letošní nálezy, které se dozvíte? Jo. Takhle, rádi bychom se primárně zaměřili na to, co jsme takzvaně vykopali v poslední době. To znamená, primárně zpracujeme nálezy, které jsou čerstvé, nové a jsou jakoby předmětem našeho terénního výzkumu. Ale pochopitelně rádi bychom zpracovali co nejvíce nálezů i třeba z toho staršího období a máme je k dispozici. Určitě to, co vlastně spadá pod archeologický ústav, ty starší výzkumy, právě třeba Holubice, Lužice a další lokality, tak k těm máme přístup. Potom jsou zde další relevantní lokality, které budeme minimálně porovnávat. Pokud se k ním dostaneme, tak bychom je chtěli taky jako do toho výzkumu zahrnout. Ale to gro je z těch výzkumů jakoby nejnovějších, našich a tak dále. Spolupracující detektoráře? Určitě, jako třeba ty nálezy, které se nacházejí tady z Mušova, které vlastně pocházejí právě z detektorářských aktivit, že to tak řeknu a tak dále, a jsou tady k dispozici, tak bychom určitě rádi je taky porovnali, protože tam pochází, že jo, z toho unikátní třeba ty ptačí spony a další zajímavé přímo langobardské nálezy, takže určitě ano, a myslím si, že to bude jenom přínosem, že se vlastně může porovnat více lokalit, více nálezů. Pochopitelně, kdybychom zpracovávali jenom třeba jednu lokalitu, tak nikdy nebudeme mít takový vhled do toho, jako když zapojíme co nejvíce lokalit z Moravy. Tak, protože nejsou žádné dotazy, tak bych vám chtěla moc poděkovat za vaši pozornost, tady paní doktorce za prezentaci, a budeme velmi rádi, že nás navštívíte i na
dalších přednáškách, které nejbližší je 14. května, což bude teďka pro ten jarní letní semestr. Poslední přednáška pro ještě další a další bude na podzim. Tak já vám děkuji. Tak jo, já taky děkuji. Někdy příště.